Už to vypukne, už to vypukne, ano. Ještě musíme počkat poslední jednu minutu na paní ředitelku. Je to slyšet? Nemluví to a mluví to na slyšet. Krásné odpoledne, milé dámy, vážení pánové, odběhla jsem si z obchodního centra, jsem pro tuto činnost jsem zjistila naprosto nepoužitelná. Neumím vypsat paragon, nemám zpátky peníze, takže se budu snažit během tady kulturního programu to nějak zaběhnout, zrychlit, tak abych vám pak knihy mohla s radostí prodávat. Já vás všechny vítám v tomto krásném prostoru, v tomto úžasném adventním čase. Jsem ráda, že jste si ho udělali, že jste odběhli od všech domácích i jiných povinností a jste tady na křtu slámy v botách číslo 2. Já jsem moc ráda, že jsme u toho, mý knihovna. My jsme totiž slámu v botách jedničku Veronice vydávali a slámu v botách dvojku sice nevydáváme, ale budeme rozhodně podporovat všechny aktivity, které kolem té knihy poběží. Vy, co jedničku ještě nemáte, tak si můžete u nás koupit a je to opravdu těch posledních pár kousků, které tamhle na stolečku vidíte a bude tu prodáno, což je úplně úžasné a Veronice blahopřeju, že ta kniha tak rychle odešla do světa mezi čtenáře. Věřím, že i ta dvojka bude mít takovýhle krásný a rychlý průběh a že čtenáře a čtenářky osloví stejně jako slámo v botách jednička. Takže to popřeju knize potom, hodně štěstí. Teď předávám slovo samotné autorce Veronice Kučerové. Děkuju za slovo. Tak doufám, že teď už je to slyšet. Je vidět, že do toho mikrofonu nemluvím tak často jako paní ředitelka, ale ještě 3-4 křty, nějaká trojka, čtyřka, pětka, už to budu zvládat úplně profesionálně. No, zajímavé je, že ta první knížka před těmi 2 lety, ona neměla na sobě nápis 1, protože my jsme opravdu netušili, jestli o tu knížku bude zájem, jestli bude nějaké pokračování, jestli téma zahrádkaření bude zajímat někoho ještě dalšího, kromě mě a možná pár dalších babiček na vesnici. Ale to byste se divili, kolik čtenářů a vlastně i mladých, a z toho mám asi největší radost, si k té knížce našlo cestu. My jsme ji vydali tady v Lounech, původně jsem měla prodávat jenom v Lounech a tak jako po okolí, ale velice rychle začali psát lidi odevšad, posílali jsme i na Slovensko, dokonce i jako ještě mnohem dál, všelijakými cestami, takže proto jsme se rozhodli, že bude teda dvojka. Tu dvojku k ní byla trošku pro mě složitější cesta, protože první slámu v botách jsem psala s jedním dítětem, slámu v botách dva už jsem psala s dvěma dětmi a teď tedy nechci naznačovat, co bude dál. Tu trojku určitě chci pořád psát s dvěma dětmi, protože jinak by byla tak za 5 let nejdřív. Musím představit hosty, kteří tady dneska jsou a které jsem požádala o to, aby mi tu knížku pokřtili a popřáli do života něco dobrého. Takže v první řadě jsem pozvu svého vydavatele, jsem ráda, že můžu říct i kamaráda, Tomáše Heizlera. Tak pojď, nestýk se. Takový tichý, klidný muž, ale ten to má vlastně všechno, ten to všechno spískal, protože on mě oslovil, že se k té knížce nějak jako dostal, a ač není zloun, jsi zloun nebo ne? Není to zlou. Je prostě je to Pražák, ale tady se mu líbí, už tady po druhý. Proč se líbí? Nebojte se nás, my nejsme zlouni. Takže Tomáš mě oslovil, že se mu ta knížka moc líbí, že by ji rád prodával na svém e-shopu a jestli teda napíšu něco dalšího,
tak rozhodně, že by knížku chtěl vydat. A ještě mě jako tak navnadil, a na to já slyším, že by to mohla být rovnou taková jako ekologická kniha, takže recyklovaný papír a že to sešijeme nitkama a slepíme to nějakým bramborovým škrobem a všechno, co jsme naslibovali, že to dokonce budu moct hodit i do kompostu na závěr a tak to se mi líbilo, takže proto jsem zradila knihovnu, ale to není proto, že bych si to tady s nimi chtěla rozházet s paní ředitelkou Kučerovou, která se jmenuje stejně jako já, to si opravdu nemohu dovolit, ale zkrátka ta ekologie mě tady velice zaujala a proto jsme se s Tomášem teda nakonec domluvili. Ta cesta ke knížce byla docela dlouhá, měli jsme asi rok na to tu knížku, nebo já jsem měla rok na to tu knížku napsat. Jak už to tak bývá, psala jsem poslední 3 měsíce před deadlinem, takže ta knížka vznikla hlavně díky mým rodičům, kteří v létě intenzivně hlídali děti a o zahrádku se mi taky starali tam tenhle rok víc oni, než jako já. Takže to je takový zákulisí Slávy Botár 2. Kromě Tomáše je tady ještě druhý významný host, kterého bych poprosila, jestli by mohl za mnou přijít. Je to člověk, kterého už dlouhou dobu sleduju přes Facebook, na internetu, nemá to k nám bylo tak daleko. Sedlačí pod Milešovkou, takže tím asi napovídám. Je to pan Dan Pitek, jestli byste mohl sem. Děkuji. Našel cestu, je to dobrý. Navigaci nenašla, ale sedlák si poradí, to je jasný. My jsme chtěli trousit cestičku z té slámy, aby to bylo jako jasnější, ale oni nám to tam nějak zametli zase hned tady v knihovnice, teď tím je uklizeno. Takže nebylo to tak jednoduchý najít cestu, ale... Já jsem přemýšlela, kdo by tu knížku měl křtít. Napadaly mě samozřejmě všelijaká jména, takové velkolepý jména, třeba jako Jaroslav Dušek, proč by nepřijel do Lounge, klidně, tak já jsem mu tam věnovala té knížce jednu kapitolu, když jsem se snažila zahrádkařit na základě jeho životních rad. To se pak přečtete, jak to dopadlo. No ale pak jsem jako usoudila, že možná má v předválečním čase napilno, tak to nebudu přemlouvat dolů. A pak mi bleskl hlavou jiný jméno a to je právě člověk, který tu slávu v Botách doopravdy má každý den. Je to tak? Je to tak? No, je to tak. Má tady nedaleko Milešov, ale potom já o tomu řeknete vy, Dané? Možná, že jo. Tak já to nebudu prozrazovat zkrátka. Dan sedlačí, krásně o tom píše, je velice aktivní v tomhle regionu a prozradím takovou perličku. Když jsem sem svolávala hosty, tak pan Pitek byl jediný, kdo se mě zeptal, jakou má ta akce dress code, neboli jak se má odít. To mě zaujalo od sedláka, takže Sláva v Botách jenom pocať, jo? A já už teda bych předala asi hostům slovo. Tak, nebo kolega je plachý, tak kolega Pitek. Dobrý den, dámy a pánové. Já moc děkuju paní Kučerové za pozvání a přijal jsem ho velice rád, protože kounům samozřejmě nějaký vztah máme. Já jsem se kdysi jezdil jako kluk kupovat zvířátka na výstavy a kytičky, takže vlastně tenhle ten prostor trošičku znám. A z té Milešovky to se nemáme úplně daleko, všechny nás spojuje to České středohoří. A hlavně všichni jsme svědky toho, jak významnými změnami za posledních 100 let prošla česká moravská krajina, jak se změnilo i chování vlastně obyvatelstva, jak se změnila vlastně zemědělská, lesní výroba a jaké vlastně negativní jevy tento sektor provází. A proto já bych chtěl vyjádřit ohromný obdiv každému, kdo ve své podstatě je ochoten vrátit se k těm kořenům, zamazat si ty ruce od hlíny a začít vlastně pracovat a vytvářet něco po vzoru vlastně těch našich předků a pomoct vlastně té krajině se zpátky do toho původního stavu, v jakém ta krajina byla. A my jsme v naší stavovské sedlácké organizaci vytvořili v loňském roce takový projekt, který se jmenuje Pestrá krajina. A
a tam lidé, kteří jsou vlastně příklady hodnými následování a jsou to lidé, kteří doopravdy vytváří tu pestře strukturovanou krajinu, vracejí ten původní ráz, starají se o tu půdu, aby ta půda byla opět zase živá, nebyla to tam mrtvá polopoušť, jak vidíte po těch agrárních podnicích velcích, tak si myslím, že paní Kučerová by se do pestré krajiny vyloženě hodila. A navíc k tomu má ten přidanou hodnotu, že ona o tom ještě sama vlastně píše a dává vlastně ty rady těm dalším, kteří by vlastně mohli následovat, protože bohužel ten stav celkově té naší krajiny tristní je potřeba každé roky, která vlastně to bude ochotná změnit. A já se přiznám, že já chodím na různé konference, přednášky, kde hodně mluvím, a různé dokumenty, ale nikdy jsem tam nekřtil knihu, takže dneska to je poprvé, tak kdybych udělal nějaké fopa, jak mi to odpustí. Děkuju. Můžete se bát, že to máte tady tradičně já. Děkuju, no. Kvězně jste mohl mluvit ještě díl, když nemáte slovo, to mohu říct. Určitě sledujte Danův Facebook, je to strašně jako krásný fotky Středohoří, je vidět, že má prostě k téhle naší krajině vztah a snaží se, aby jsme to tady měli ještě hezčí. No a jako nevím, ale jestli do mě nevkládáte, ano, nějaké milné naděje. Abych jednu poznámku k těm krásným fotkám. Určitě znáte paní Ludmilu Hájkovou, to je paní, která výborně fotí České Středohoří, vydává hromadu knížek. A my se známe, že se potkáváme v tom Středohoří a ona vždycky, když mě vidí, jak říká, fotíš strašně, fakt strašně, ale máš kliku, že jsi tady v tom místě, když jsou ty zajímavý pohledy, ty východy a západy slunce, a nebo ta inverze a ty malé údolí, takže takhle to je s těma fotkama. Já mám kliku, že tam jsem pořád, takže vlastně ty pohledy vidím a já to prostě jenom vyfotím na ten automat a pak to prostě pošlu lidem a i takhle vlastně, že nejsem fotograf, ale mám to štěstí, že žiju v té krásné přírodě, tak to ty lidi oslovuje. Mě to moc oslovuje, já jsem teda moc ráda, že jste dorazila, děkuji ještě jednou. A křtí bude za chviličku, tak když tak se můžete zatím ještě posadit. A já ještě požádám teda o slovo toho Toma, který utekl, protože on by měl něco říct k té druhé knížce. A zase já to prásknu. On ještě nečet. On prostě koupil práva na nějakou knížku, kterou si vůbec nepřečet. Přehodil to na svou ženu, ať ta se k tomu nějak vyjádří, před Vánocema nemá co dělat, jo? Tak ať to přečte ona. A teď rychle ještě v tramvaji, když jsem jel, mi psal, už jsem přečet 5 stránek, jo, je to skvělý. No tak ale ještě má teda další 220 před sebou. No. Je to dlouhý, ale je to, a malý to jsem vejde, je to hodně dlouhý. Tome, tak řekneš něco k té knížce, protože já ji jako nemůžu vychvalovat nebes, od toho seš tady ty. A určitě by bylo i za zmínku něco říct vůbec k tomu ekologickému konceptu tvýho nakladatelství. No, tak jak já myslím. Dá se to tady pověsit nebo pojít? Tak já děkuju, že jsem mohl. A děkuju, že ta kniha vznikla. Vlastně úplně asi, tak kdyby byl daleko, tak mi řekněte. A děkuji, že jsem mohl přijet po druhý v životě do Loun, zjistit, že tu máte takhle krásný prostor. Neuvěřitelně fotogenický, nádherný. Já žiju na jihu Prahy, jmenuje se to Praha Komořany. To je, kdo znáte Prahu, tak je to katastrálně součást Modřan, my tam zrklu nemáme. My nemáme takové hezké místo, kde by se mohli potkávat. Tak už jenom kvůli tomu stálo za to pro mě přijet. Je to tady prostě nádherný. A já jsem chtěl říct, udělal jsem se tady pár poznámek, to znamená, já jsem neutek kvůli plachosti, ale šel jsem si pro poznámky předtím. A chtěl jsem říct, proč je tahle ta kniha pro mě důležitá. Doplnil bych pana Pitka, ten to vzal z pohledu té krajiny, takže to říkat nebudu. Zemědělství, spíš to vemu z toho sociálního pohledu, společenského. Nevím, jestli víte, že 9 z 10 lidí dneska, a to neplatí pouze o Češích, nemají vztah ke své práci. Nedělají rádi to, čemu věnují většinu svého života. Když byste za práci vzali i to, jak se na práci připravujeme, to znamená školu, tak my vlastně od 6 do 65 let se věnujeme něčemu, k čemu nemáme vztah. A možná jste si všimli, že práce pro většinu je dneska zaměstnání. A nevím, jestli jste si všimli, že zaměstnání je podmnožinou práce, že práce je vlastně všechno, co vede k nějakému výsledku. Takže my jsme vlastně dneska pro nás práce v zaměstnání, většina z nás pracuje tedy, je zaměstnaná v nějakých centralizovaných organizacích,
mimo domov. My už nepracujeme na poli, většina z nás jako pan Pitek, nebo v nějaký dílničce za barákem, nebo v krámku, ale odjíždíme někam pryč. A to znamená, že tam, kde máme adresu, tak tam většina z nás pouze přespává. A vy myslím, tady máte stejně. Já v Komořanech tohleto kolem sebe pozoruju. Od pondělí do pátku exodus automobilů do centra, od večer zase přijíždějí a pak na víkend pospíchají pryč, aby si vlastně od toho odpočli a nějak ten život jako dohnali. A když to pozorujete dál, tenhle ten fenomén, tak zjistíte, že když někde pouze přespáváte, tak nenavážete vlastně vztahy žádný. Jste obklopený cizejma lidma. A být obklopený cizejma lidma, to je stres, to je osamělost, že my pak koukáme do těch Facebooků a na televizi, pořizujeme si pejsky, aby jsme aspoň to trošku zvládli, případně si otevřeme flašku. A jak já říkám, tak cizej člověk, kdo tohle znáte, ten kontext, tak vám vajíčko nepočí a dítě nepohlídá. A vlastně jste na všechno sami. Když máte děti, tak je to úplně peklo pro ty děti, protože výzkumníci zjistili, že abyste vychovali zdravý děcko, tak potřebujete 2,75 dospělýho. Když se na tím zamyslíte, v Africe říkají, potřebujete celou vesnici k tomu, abyste vychovali děcko. A to není realita dnešního běžného Čecha, který prostě pondělí do pátku je pryč, aby prostě vydělal na ten svůj život. A tohle není život, to je vydělávání na život, to je hra na život. Nám ještě teď nějakou pozitivní energii. Tolik to přijde, dneska tě můžu řečit, teďka přijde. Já chci jenom říct, že Veronika je jeden z lidí, který tuhle boudu prokouk. Dokázala se vrátit tam, kde má síť vztahů, tu síť vztahů buduje, dokázala se vrátit k půdě, umí si vypěstovat jídlo, umí vařit a umí o tom mistrně psát. Já ty její knížky nemůžu číst, protože mě potom bolí bránice, totiž já fakt jako učtu 5 stránek. Já nevím, buď je to nějaká moje slabost pro ten její styl, nebo je to fakt tak vtipný, já nevím, ale jak jsem měl v té tramvaji, já jsem to fakt musel položit, protože už se sem nemohli, tak jako, že kdo znáte ty její texty, tak víte, že to nejsou často úplně jako snadný témata, že to jsou jako vážné věci a přesto ona to dokáže napsat tak, že prostě já prskám smíchy. No. A mně vám přijde, že to zdaleka není jenom krajina, že stojíme na křižovatce, kdy vlastně jako nevíme kam dál. Čeká nás svět bez práce, je tady hrozba digitálních diktatur, klima je úplně v pytli, kdo to trošku sledujete. A myslím si, že jestli něco potřebujeme, tak jsou to právě ty konkrétní příklady lidí, kteří dokážou žít tam, kde bydlí, kteří dokážou propojovat lidi a kteří se dokážou vrátit k tomu, čemu Aristoteles v naší tradici říkal dobrý život. Nebo Freud, když se ho ptali na recept na štěstí, tak říkal Leben und Arbeiten. Sláma tomu říká, já Veronice občas říkám sláma, občas mě takhle ujede, občas řeknu, že ze slanýho, tak ještě. To by to nezlepe se, to občas takhle jako přeřeknu. Tak Veronika tomu říká tomu, čemu Freud říkal blízké vztahy a smysluplná práce, tak ona tomu říká hlína za nechty a láska. Vlastně mluví úplně o stejných věcech, jako o tom mluvil Freud. A proto mě tato kniha přijde mimořádně důležitá, cena a proto je mi ctí, že ji můžu pomoct vám se šířit. A myslím, že i kdybychom ji nevydali, tak bych ji stejně šířil, jako šířím tu jedničku, která už je super, že je pryč. Vlastně na jednu stranu je super, že je pryč, na druhou stranu je to blbý. Ale tolik z mýho pohledu, proč mi prostě přijde důležitý, že takováhle kniha vznikla. A kdo nám ji můžete pomoct šířit, tak vám za to děkuju. A ekologický aspekt prostě. A nevím, jestli to umím říct stručně, ale možná jste si zase všimli, jak moc se různé branže, obory mění. Když se podíváte do oděvního průmyslu, tak máte biobavlnu a mluví se o vědomé módě. Když se podíváte do automobilismu, tak se mluví o elektromobilitě, energetický průmysl hovoří o obnovitelných zdrojích. Když se podíváte do knižní branže, když si zajdete do typického knihkupectví, tak vidíte bílej chlorovaný papír, vidíte toxické lepení, vidíte to syntetické barvy, vlastně nevidíte žádnou stopu, kromě nějaký papírový certifikace. Takže my jsme se rozhodli s People-Comem, tak se to naše nakladatelství jmenuje, že to zkusíme prošlápnout, že zkusíme být první, kdo zkusí ty knihy vyrábět tak, aby co nejméně škodili, aby měli co nejnižší stopu. A děláme proto řadu věcí, to, že tiskneme na ekologický papír přírodníma barvama, že šijeme a nelepíme. To je vlastně promile toho, co děláme. Děláme toho spoustu a je to tam, myslím, i v té knižce docela popsané, tak se pak na to podívejte. Tak, děkuju.
a těším se na dnešní večer. Málem rozběrčer teda, ale nemyslím jako kvůli tomu, co říkal, jako ty výhledy do budoucna, ale jako tak osobně prostě, tak děkuju ti. Jsem ráda, že jsme tu knížku dělali společně, mám s tou radost. Já přeju naší knížce, aby se všem líbila upozornění na černobílé obrázky.